No a jak už jsem naznačil v tom předchozím videu, my jsme se dostali k plicím. Plíce neboli pulmo latinsky jsou vazipárový vazivový orgán uložený v dutině hrudní. Ta dutina hrudní je vystužená nebo obalená vlastně vazivovou blánou, která se označuje jako pohrudnice. A stejně tak povrch plic je krytý další vrstvou, další vazivovou blánou, ve které jsou ty plíce uloženy, a to je takzvaná poplicnice. Podobně jako jsme měli osrdečník a epikard na srdci, tak i tady máme pohrudnici a poplicnici. Mezi nimi je pohrudniční dutina. Pohrudniční dutina. A uvnitř je velmi malé množství pohrudniční tekutiny. V té pohrudniční dutině je hlavně podtlak, který má za úkol rozpínat ty plíce. To znamená, že vlastně dochází tady k rozpínání díky tomu podtlaku, vlastně nafukování těch plic z té pohrudniční dutiny částečně pomocí právě toho podtlaku v té pohrudniční dutině. Velmi velký problém je v případě, že se tam ta pohrudniční dutina začne hromadit v důsledku nějakého zánětu, třeba pohrudnice, vznikají potom tak onemocnění, které se označuje jako fluidotorax. No a když se tam ta pohrudniční tekutina začne hromadit, utlačuje plíce a velmi to stěžuje dýchání, musí se to samozřejmě buď chirurgicky nejčastěji řešit a nějakým způsobem odstranit ta pohrudniční dutina a hlavně se zbavit toho zánětu. Dalším stavem, který je tady velmi nebezpečný, je v případě, že nějakého úrazu dojde třeba k proděravění té pohrudniční dutině třeba zlomeným žebrem a dochází vlastně ke stavu, který se označuje jako pneumotorax. Slovo torax znamená hrudník, to znamená, když se do té pohrudniční dutiny dostane vzduch a plíce se zbortí a nemohou se rozpínat. Zase musí se to velmi rychle řešit, aby se zajistila plicní ventilace. Když se podíváme už na vlastní plíce, zdravé plíce by měly mít takovou světle růžovou barvu. V případě, že se na nich objevují jak bílá ložiska, anebo černá ložiska, tak to znamená, že se uvnitř těch plic lecos usadilo, anebo že tam je nějaký zánět. A jak už jsme si říkali v tom předchozím videu, tak do plic, do toho vazivového orgánu vstupují průdušnice, které se větví na průdušinky, a dalšího, čeho si můžete tady všimnout, je, že pravá plíce je rozdělená vlastně na tři laloky, když to levá plíce pouze na dva. Ta levá plíce je lehce menší, protože tady v těchto místech je uloženo srdce té levé části. Tak, no a už se budeme podívat společně na tu stavbu nejdůležitější, nebo na tu část nejdůležitější, a to jsou dutinky, které jsou uvnitř jednotlivých plic. A průdušky se větví, tedy jak jsem říkal, na průdušinky a vznikají tady takzvané alveolární chodbičky a na jejich konci vždycky najdeme soubor plicních váčků. Tady máme tu alveolární chodbičku a jednotlivé plicní sklípky, kterým se říká alveoly, můžeme z česky s tvrdým, anebo tady máme s měkkým i. A tady se na ně můžeme podívat v barvě. Jak si můžete všimnout, tak ty plicní váčky, plicní sklípky jsou bohatě obepnuté s hustou sítí vlásečnic, protože ke každému tomu plicnímu váčku, respektive sklípku, vede jak plicní céva, tak plicní žíla. Ta stěna toho plicního sklípku je velmi tenká. Je tvořena takzvaným respiračním epitelem. Který už tentokrát není řasinkový, je vlastně
velmi, velmi tenký, tak aby mohlo přes ten respirační epitel tady z té vzduchové komůrky, tedy z toho váčku a sklípku, přecházet pomocí difúze kyslík do těch jednotlivých kapilár a oxid uhličitých z těch kapilár zase zpět do toho vnitřního prostoru váčku. A aby to mohlo správně fungovat, tak povrch toho epitelu je pokryt vlastně směsí látek, které říkáme surfaktant. Ten surfaktant je tvořen směsí vody, lipidů, a bílkovin. A má za úkol usnadnit rozpouštění kyslíku a přechod kyslíku difúzí do těch kapilár a naopak oxidu uhličitého zpět. A jedná se tady o přechod, můžeme tomu říkat difúze, ale rozdíl, který umožňuje přechod těch plynů, tkví v takzvaných parciálních tlacích. Parciální tlak kyslíku v čistém vzduchu, který přichází do plic, je vyšší než parciální tlak kyslíku v těch kapilárách, takže je vlastně tlačen směrem do těch kapilár. Stejně tak naopak je tomu u oxidu uhličitého, kdy parciální tlak toho oxidu uhličitého je vyšší než parciální tlak oxidu uhličitého uvnitř toho plicního sklípku a přechází zase zpět. Takže v tom surfaktantu dochází, nebo ten surfaktant má za úkol usnadňovat tu difúzi těch plynů, nebo přechod těch plynů z krve do plic. Další významnou vlastností toho surfaktantu je, že zabraňuje slepení těch plicních sklípků. Vlastně ten dýchací cyklus smršťování a rozpínání plic by za určitých podmínek mohl způsobit to, že by se prostě při smrštění nebo splácnutí těch plicních váčků a sklípků mohly k sobě přilepit. Kdyby to bylo tím mucínovým hlenem, tak jak jsme si ho popisovali těch předchozí, tak ten, když vysychá, tak je lepivý, to snad každý z vlastní zkušenosti ví. A tady ten surfaktant, který je právě složený z jiné směsi látek, zabraňuje tomu slepování těch plicních sklípků. Tak. Problémem je v případě, že žijete v prašném prostředí, že jste kuřák a tak dále, tak se ty plicní sklípky dost významně zanáší a snižuje se jejich respirační schopnost nebo ta schopnost převádět ty dýchací plyny z jedné části do druhé. Za den ty plíce takhle vlastně a ty plicní sklípky přemění nebo vlastně vdechnou a vydechnou kolem 10 000 litrů vzduchu a vlastně ty plicní sklípky zvyšují extrémně celou tu respirační plochu těch plic, protože celková plocha je asi 100 metrů čtvereční toho respiračního epitelu uvnitř těch sklípků, což odpovídá asi nějakému tenisovému kurtu nebo něco takového, prostě 100 metrů čtvereční, to se poměrně dobře pamatuje. Tak, to by byly informace k plícím a informace k plicním sklípkům a k výměně plynů. V dalším videu se společně budeme věnovat takzvaným dechovým charakteristikám.